u příležitosti 19. ročníku Memoriálu Bernarda Václavíka. Je to tradiční turnaj na poctu člověka, který tady toho pro sport v Kobeřicích udělal hodně. Na úvod mi dovolte, abych předal slovo panu starostovi z Kobeřic, českých našich. Takže mu předávám slovo. Děkuju. Já vás všichni zdravím, vítám naše polské hosty v Kobeřicích. Chtěl bych vám popřát, aby i tento 19. ročník dopadl pro všechny dobře, hlavně po zdravotní stránce a myslím si, že i po té stránce sportovní. Přeju vám úspěchy a budu rád, když se nikomu nic nestane a pěkně si zahrajete. Děkuju. Dzień dobry, vítám z Polski, Kobeřic. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Myślę, że spędzicie dzisiaj, moi drodzy sportowcy, piękny czas w pięknej rywalizacji sportowej. I życzę sukcesów, wygrania najlepszym, bawcie się dobrze i cóż, wszystkiego dobrego. Nemluvil, także sportu nazdar. Tak, panowie, jeszcze raz seznámím z pravidly tohoto turnaje. Hrajou hráči na 35 let, hrací doba je 2x15 minut, hraje se každý s každým. Co rozhoduje? Rozhoduje počet bodů, vzájemný zápas, skóre a počet vstřelených branek. Jinak turnaj už je rozlosovaný, takže ve 13.30 bude slavnostním výkopem zahájen zápas Václavíci Kobeřice Polsko. 13.30. A utkání bude zahájeno slavnostním výkopem, a to starostou Kobeřic, našich Kobeřic polských. Skončilo nám první utkání 19. ročníku Memoriálu Bernarda Václavíka, ve kterém Václavíci prohráli v poslední minutě s Kobeřicemi 0-1.
SZKK Kobyřice prohráli s polskými Kobyřicemi 0-1. Nasz wynik ciągle jest otwarty. Jak widać, napastnikom brakuje trochę skuteczności. Postaramy się to poprawić. Cóż więcej chcieć? Wynik, która może być lepszy. Dwie wygrane, ciągle remis raczej będzie dobrze. Přišlo nám páté utkání turnaje Memoriálu Bernarda Václavíka, ve kterém sudíce remizovali s polskými Kobyřicemi 0-0. A vyhlásíme výsledky 19. ročníku Memoriálu Bernarda Václavíka. Než je vyhlásíme, chtěl bych poděkovat rozhodčím panu Hanci Hrubému ze Štěpánkovic a Tomáši Čalovi z Kravař, že se zhostili těchto zápasů. A děkuji jim za jejich účast. Dovolte mi, abych ještě vám představil ty, co vám budou rozdávat ceny. Je to starosta obce, inženýr Lukáš Kubný, bratr Bernarda, pan Pavel Václavík a předseda tělovýchovné jednoty inženýr Jiří Oberher. Takže čtvrté místo, mužstvo Sudic, skóre 0-3, jeden bod.
Na místě předtím loňský obhájce, nevím, jestli by 14 byl hlad, ale bronzová je bronzová. Musíme Václavíku. Na místě druhém, obrovský zestup z Loňska, ze čtvrtého místa na druhé, Suzuki Kobeřice. A jak se říká, posun nahoru z loňského druhého místa na první, mužstvo z Polska, Kobeřice. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Przyjeżdżamy tu już któryś raz. Jest nam tu bardzo miło. Atmosfera jest fajna. No super jest, kurde. Także jeżeli będzie można, to na następny rok też przyjedziemy, jeżeli nas zaprosicie oczywiście. Dziękuję bardzo. Także dziękujemy za zastępcy polskiego mustra. Takže děkuju všem, že jste se zúčastnili, že jste přijeli z polských Kobeřic, 200 km daleko, ze Sudic, i vám, kvůli kterých se to pořádá vlastně memoriál Bernarda Václavíka, Václavíku i SZK Kobeřice. Děkuju všem, jsem rád, že se nikomu nic nestalo, doufám, že jste měli dobré sportovní zážitky a že ti, co neskončili na prvním místě, se příští rok zlepší. Děkuju. Sportu zdar. Rodinu Václavíku, že opět zasponzoruje příští ročník, pokud bude zájem, rádi vás tu uvidíme. Sportu třikrát nazdar.